Čau, já jsem Oliver a po dlouhé době je tady další video. A jako minule i tentokrát budu fotit na analog a to na nějakém hezkém místě. Takže jsem si zbalil všechny své drahé foťáky a jeden film. A vyrazil jsem na hodně speciální místo, kde jsem počkal na můj osobní dopravní prostředek za 150 milionů korun a vyrazil na místo, kde bych chtěl žít každý. Nejdřív nějaký méně důležité věci. Jaký mám rád zubní kartáčky? Ty, co jsou zrovna ve slevě. A potom do centra. Mělo být sice hezky, není hezky, bohužel si to v téhle ekonomice očividně nemůžeme dovolit. Ale ještě jsem neřekl, kde jsme. Jsem v Budějcích. Jedna z nejzajímavějších památek ve městě je Černá věž. Stavba přes 70 metrů vysoká, postavená v gotickém a renesančním stylu, slouží jako vyhlídka na město. Takže ideál pro začátek focení. Jako film jsem vybral Fuji 400. Foťák jsem zprovoznil a šel na ochlus. Fotky z toho místa jsou úžasný, zvlášť ta druhá. Pro doplnění tady ještě pár fotek na digitál. Měl bych se asi učesat, no. Ale půjdu na jídlo. Tak, to by bylo a teďka musíme selíst do prd. Z věže se ale samozřejmě musí dolů, což je těžší úkol, než se zdá. Bam. Zvlášť máte-li během toho keci jako já. Tohle váží 3,5 tuny. Jak to chce člověk prostě vzít po těchto schodech? Prostě pokud se ten zvon rozbije, tak to už rovnou zbourejte celou věž teda. To je z naší věže. Der schwarze Turm war nicht immer schwarz. Jenom mi došlo, že vlastně jsem v černém a šel jsem na černou věž. To je jak kdybych byl No, dole v ulici jsou krásně barevné domy a jejich fotky jsou asi jedny z nejhezčích z celého výletu. Zvlášť tahle je dobrá. No a pak na krásný jihočeský jídlo. Pokud se vám zatím video líbí, můžete dát like a odběr, ať vím, že vás to baví, protože na těchto z těch videích se pracuje sakra dlouho. No nevadí, pojďme se vrátit teda za Oliverem, který je pravděpodobně teďka mnohem šťastnější než já. Budějce. Tamhle, jo. Plednoucí vzpomínky. No, na náměstí Přemysla Otakara II. Byla nějaká výstava obětem válek. Byla to ale humanitní výstava, takže tam rozhodně nebyl nikdo ze strany motoristé sobě. Ale skvěle se tam fotili detaily, takže jsem nasadil 85, pokud mi rozumíte, a nasadil jsem klasickou fotopózu. Tady se vysypalo to letadlo z Kolumbie převážející... Jabka? Ne, jenom jabka. A mají tu metro.
prostě tadyhle se člověk popojde trošku a vypadá to tady úplně jinak, úplně všude. To je hezký. Šel jsem do stromovky, což by samozřejmě nebyl problém, kdyby cestou nebyla zavěšená houpající se lávka. Teda pro mě to problém nebyl, tudíž jsem si to musel samozřejmě něčím zpestřit. Pohlaď mu flešku a dostaneš rok štěstí. Dobrá kompozice na obzoru. A taky, že to dobrá kompozice byla. Možná jedna z těch nejlepších, to můžete posoudit vy. Ale i fotka potom nebyla špatná. Park Stromovka se vším všudy. Ten film i park v podzemních barvách vyloženě vyniká a snad každá fotka se povedla. Plus tahle. A jako ono tu zas tak takový teplo není, jak to možná vypadá. Ale pak už se začalo smívat a na fotkách to šlo cítit. Ale mám tu jednu profesionální radu. Nikdy nezapomeňte nosit sluneční brejle v noci. I když já je nosím spíš proto, že v nich vypadám chytřeji. A jo, vlastně já to zapomněl zapnout. Není to nejlepší úhel, ale jako je to nějaká cedule, já nevím, jestli bych s tím měl něco. Dobrý, už dobrý. Jedeme dál. Mám tu ještě pár posledních fotek na mobil a pak už jsem šel jenom na vlak. Kolej 4, kolej 2,3. Chápu to dobře? Takový to, když seš na přestupu ve Veselí nad Lužnicí. Je to tu tak veselý? Jak si na to pamatuju? Vůbec. Bojím se tu. No, a to je všechno. Ještě jsem o pár dnů později šel dofotit posledních 6 fotek na film a musím uznat, že se povedly snad všechny. Víc podzimní fotky si snad už představit nejde. Plus fotka mýho počítače. No a pak jsem měl film vyvolat. No a tohle je všechno pro tohle video. Uvidíme se až někdy příště, což bude bohužel pravděpodobně až příští rok, ale to nevadí. Zatím se mějte a čau. Jak jsem zobrazila, tak asi Fun fact. Tohle video bylo natočený jenom pár dnů po tom, co jsem měl maturák. A ten byl takovej... No, bylo to zajímavé místo.